Silnice. Asi to nejdůležitější, co ke svému fungování doprava potřebuje. Taky furt slyšíme, že jsou málo kapacitní, překáží na nich ostatní druhy dopravy, že jsou neustále rozbité nebo že se neustále opravují. Prostě hrůza. Silnice jsou až na některé výjimky z asfaltu. My se dnes budeme bavit právě o jedné této výjimce, která ale u nás na Metrobusu není vůbec výjimečná. A to jsou autobusové zastávky. Možná si všímáte, že prakticky každá zastávka má jiné řešení, co se týče její délky, výšky obrubníku, typu zastávky nebo právě jejího povrchu. Asi nejběžnější jsou zastávky typu zálivu. Mají výhodu, že jsou teoreticky umístěny mimo, respektive vedle silnice, a může na ně být použit jiný povrch než na zbytek silnice. To se náramně hodí. Nejvíc zničené silnice totiž bývají v místech, kde jezdí těžká vozidla a kde se často brzdí. A autobusová zastávka tuto definici splňuje dokonale. Proto není úplně špatné použít na autobusové zastávky nějaký bytelnější povrch, než je právě asfalt. Trofnu si říct, že na většině místech v Praze narazíme na dlažební kostky. Ty jsou podstatně bytelnější, oproti tomu zase víc hlučí a zatěžují tlumiče vozidel. Můžou být vyskládány buď v řadách, nebo pro snížení hluku v jeřovitě. Dost důležitý faktor poté je, jestli mají nějak udělané spáry, nebo ne. Ukážu vám třeba příklad zastávek Hodka nebo sídliště Novodvorská. Tady máme oba druhy skládání dlažby a ty zastávky vypadají příšerně. Mezi jednotlivými kostkami jsou díry, každá je jinak vysoko a pak je to uměle zaděláváno asfaltem, který se po chvíli stejně začne drolit. Příjezd autobusu pak vypadá nějak takhle. Intenzita linek je tu totiž obrovská, proto ani není čas na nějakou důkladnější opravu povrchu zastávky. Proto jsou největší díry jen zality asfaltem a nechává se to tak. Nutno ale říct, že se to s každým delším deštivým obdobím zhoršuje. Podklad dlažby je vlastně bláto a to není schopné udržet dlažbu ve stejné výšce, kor když jí pojíždějí autobusy. U asfaltového povrchu je absence děr právě jednou z výhod. Voda se nemůže dostat pod něj a tím pádem si asfalt drží stále stejnou výšku. Tedy do doby, než ho autobusy začnou posouvat dopředu. Proto v něm brzy uvidíme vyjeté koleje. A od té doby se už jeho výhody ztrácí. Kvůli své nižší odolnosti je nevhodný například do míst, kde autobusy zpomalují z vyšších rychlostí. Krásně je to vidět třeba v zastávce pod Jezerkou. Zde mají autobusy společné zastávky s tramvajemi. Ve směru do Michle se ovšem často stojí kolony a provoz je tu pomalý. Proto autobusy zpomalují z nižších rychlostí a povrch zde vypadá poměrně dobře. Oproti tomu ve směru do Nuslí jsou autobusy odděleny od ostatní dopravy a zpomalují z vyšších rychlostí a povrch tomu odpovídá. Zastávka byla v této podobě otevřena v roce 2018 a za tu dobu již musela být jednou přeasfaltována, přičemž pracovníky dokonce zachytila panorama od map.cz. A dnes zde opět vidíme vyjeté koleje. To ovšem nikoho neodradilo od zbudování stejného povrchu i v zastávce Zálesí. Zde sice autobusy přijíždějí pomalu z důvodu kolon, ale zase je zastávka ve značném klesání. Oproti tomu na druhé straně je dlažba. Nevím proč. Když se vrátíme k vyjetým kolejím, tak další příklad nalezneme pod dálnicí. Zde jsou opět v obou směrech vyhrazené pruhy a autobusy zde zpomalují z vyšších rychlostí. Proto zde máme opět zastávky ve špatném stavu. Možná si tedy říkáte, který z těch povrchů je vlastně lepší. A je vůbec nějaké řešení? Jeden způsob je kvalitní a pořádně udělaná dlažba, která bude i za cenu občasných posunů zastávky kvůli opravám udržovaná v dobrém stavu, a to včetně jejího podloží. Podobný způsob se dá udělat u asfaltových zastávek, které jsou díky své nízké hlučnosti vhodné do obydlených oblastí. Co je lepší, vám neřeknu, protože to nevím. Asi by se na to měla některá z městských firm zaměřit. I když možná tu lepší způsob je, při rekonstrukci zastávky Lihovar zde byly posazeny tyto betonové panely. Asi není moc lepších zastávek na testování takto extrémních podmínek, jako je právě Lihovar s 25 linkami, což je nejvíc v Praze. Ovšem i tady můžeme pozorovat propad toho prvního a zároveň i nejzatíženějšího panelu. Dále si všimneme, že se vozovka postupně bortí do středu. Tím pádem se můžeme za pár měsíců na toto téma opět zaměřit a zjistit, jestli jsme našli řešení. A proč to vlastně rozebírám? Možná jste si někdy všimli, že především autobusy typu SOR NB velmi nepříjemně hlučí na každé nerovnosti. A právě vysokým vibračním namáháním v zastávkách se špatným povrchem
se autobusy opotřebují a jízda v nich je následně nepohodlná a hlučná. Další problém nalezneme u vozu s výklopnými dveřmi. Pokud je v zastávce zřízen vysoký obrubník pro pohodlný bezbariérový nástup a zároveň se v ní vyjedou koleje, může si autobus o tento obrubník poškodit dveře. Doufám, že se mi povedlo vám toto téma trochu přiblížit a budu se těšit i na vaše názory dole v komentářích. Vy už se teďka můžete těšit na další video na kanále Metrobus, které vyjde opět za týden.